Ahoj, vítám u pokračování z série Předseda v pohraničí a tady se mi stala nějaká nehoda. Protože tady měl jet sekačka. A jak si se ztratila? No, holmi dodělala svou práci. Takže to nechkem nastavíme. Vrhneme se na nějaké práce. Dneska krátká epizodka. Asi slyšíte, nejsou bez cyklusů. To ta je mrtvej. Nevím, co na mě zase vlezlo, ani bych o tom věděl. Takže chtěl bych se věnovat dneska silážní jamám a hrnutí a takové té přípravě. Tady byste samozřejmě mohli namítat v to, že jsem sklidně mohl. Tady se mi ztratil Datsun, tady dojel a už neodjel. Já jsem si říkal, že jde nějak divně. No, že jsem to mohl rovnou odvážet, jenomže já nevím, kolik mi toho vleze do seníků. Jednou mi to nezabije. Navíc udělat. Tak, musel jsem ho přepnout napravo, protože jsem si to všiml, až jsem odjel s tím, co to měl udělat, tu práci. Vykašlal se prostě na to, bobek. Podíváme se, jestli tady najde a hned sem pošleme traktor, protože já jsem si to všiml, že by začal jezdit traktor obracet tam, kde to nebylo vůbec posečené. Jo, ten už je na place, ten to dodělává, tady mám nachystaný řádkovač, tenhle. Musím si ho nastavit na ten řádek. A začneme i klízet. Tak, nechám ho tady chviličku stát. Tak, ty nic, ty seč. Toto vůbec nejde, nebudu parkovat. Ty sekačky, budu muset na to najít místo. Ideálně nějaké průjezdnou halu. Tak si tady kouknem, naopak prostě hol přistavíme, protože to sami kýbálce. Tady ta hala vůbec průjezdná není. A myslím si, že víc průjezdního tady ani nebude. Maximálně napadlo, tady je nájezd. Nájezd k silu, které jsem prý tvrdil, že tu není a je, nevím. Jinak posílali jste mi samozřejmě zase body nějaké komposty. Kompostu se asi věnovat budem, ale zase jsem si řekl, jestli by bylo lepší využít ty siláže. Jo, výrobný, tak jak jsme se bavili, ale radši ty siláže, tyjo, že bych to parkoval zatím tady, ty dvě sekačky, anebo bych to mohl někde ukrat. Já to zatím pichnu sem. Tak, OK, díky, skvělá práce, družstvo. Konečně jsem zjistil, jak tady dát složky. Se blbej, vypl jsem si je. Nastavení. Tak, ten tady teďka to objíždí. Jo, ale panáčci, oni to asi neobjeli ani jeden, ne? Nebo... Ne, dobré. Hele. Myslím si, že by mohl popojet, protože teďka tady bude evidentně zavazet. Tak a všecko by mělo už fungovat. Trošičku to dává, jo, tomu toho sušení nemoc. Takže nemyslím, to stihnu ještě teďka někdy pozbírat do příště a chtěl bych. Takže to by měl být cíl do příště zhlédkovat to, odvozit, pokusím se posunout čas, aby nám to osklo. Tady nic, tady. Já už jsem si tady pořídil nějakou tu rozhrnovačku, rovnačku. Není to vyloženě na hutnění. Trošičku jsem si tady pohrál už cestou, jak bych si to představoval, a dneska to dáme dokupy. A to je asi jediné, co zvládnu, protože jestli nechcete, aby do příště byl totálně mrtvý, tak mi musíte dát šance. Problém je ten, že tady toho místa moc není, kde bych odstavoval traktor při navážení. A ještě chci radu, určitě mi poradíte. Když budu jezdit 3 traktory na sběru,
kde to mám pro dva stroje, jestli ten traktor je, když prostě někde skončí s nakládkou, tak ten druhý bude nakládat, když pojede po prázdném úseku, nebo jestli projede, dojede na ten úsek, kde skončil první, pojede druhý. Jak to mám udělat, abych nemusel vytvářet vlastně novou stopu na sbírání, musel bych to nově zřádkovat třema řádkovačema, aby mi mohli jezdit tři stroje. Jo, na rovinu si to ukážem, protože tady když pojede jeden, tak to sype takhle do prostředka, to je zlo. Já potřebuji, aby mi tady jezdili aspoň dva, tři stroje. Takhle bude jezdit druhý, tamhle bude jezdit ve stopě třetí. A dneska si předvedeme mou myšlenku, jak by to mělo fungovat. Tak, takže nahrávání, takže tady by měli takhle druhý. Jo, bude vykládat v tomhleto místě, v prostředku jeden, tady druhý a tam by vykládal třetí. Super. Takhle. A tady bude vykládat vlastně být třetí, bude jakoby sílo 1A, sílo 1B, sílo 1C. Kdyby to bylo užší sílo, odpojedem na jednu. Tady by to prostě asi dělalo zlo, si myslím. Jo, kdykoliv se teda překopat jenom na dvě liney, když mi napíšete, že tři jsou zbytečně moc, tak já budu dělat, že vám chvilku věřím. No, tady tak by jel asi třetí. A ten mi vysypal tady v té lajně. Jde jenom o to, aby to bylo stejnoměrně rozhrnutý. A teďka jde o to, že bych musel sypat jenom Ačko, Cčko třeba, kraje, a ne prostředek. A nebo jak to udělat, aby mohli jezdit tři traktory se sbírákama. Protože, říkám, musel bych to buď nově vytvořit, generovat stopu na řádkování, vytvořit nové řádky pro tři stroje, což je varianta. A pak by nebyl problém tady prostě jezdit s třema traktorama, s třema vlečkama. Další věc, teďka jedinou, co si nejsou vědom. Kravina. Nikdo mi neřekne, máš to pačně. Jo, takže tady tak se to vlastně bude rozdělovat na 1A, 1B, 1C. Mám pocit, že on dokáže detekovat už tady tu silážní jámu. A bude to teda název. Přijde bod. 1A. Jedna B a jedna C. Jo, abych je mohl rozhodit na jednotný body a vlastně 1A dáme na bioplinku 2, 3. Takže vím, že 1A, 1B, 1C a tady bude 2A, 2B, 2C. Chápem se? Já doufám, že jo, já vím, že to mě chápe. Lubo mě určitě chápe, ten tady v tom poradí, co jsem dělal blbě. Možná bude fakt to řádkování udělat na tři taky traktory, zřádkovat to vždycky, posekat. Protože já to nemusím obracet, když budu vědět, hele, že to se na mě bude stačit z půl loky. Tak to můžu rovnou zřádkovat. Řádkovač jenom ukážu, rovnou mám pouze tenhle malej, opět. Jo, žádný bod mi nedošel, takže... Takže toliko. Ty zatím to zaparkuj někde sem, a i nezavazáš. Jenom ve stopě. Tak, to by bylo k řádku, tenhle tady jezdí za sekačkou, sekačka sekačkuje.
A to je důležité. Tak, teďka uděláme další dva řádky. Teda další dva nájezdy. Já jenom tak vyhluduji představu, jak on pojede. Pojede takhle. A tady tak to pomalinku stočí. Snažím se to dělat trošičku rovně, ale víte, jak to je se mnou. Už se mi blbě soustředí popravdě. A vytáhnem to zase až do té vzdálenosti, těch momenty předchozí. Už mě chápete proč. Ale já slyším, to je nádherný, to zase jako bacha na to. Vypadá to jak železniční seřadiště. Máte pravdu. Máte pravdu všichni, co jste to tam napsali do teďka? Jako víte, že já vláčky a výpky umím, to já Schumacher, no. Tak, tak tady to asi doděláme poslední stopu. Takhle, máme to. Máme takový to jakoby gro. Jak by měla fungovat moje skvělá bioplynka? Nebo aspoň návoz na ní. Jedna B. 2 A, jak jsem to hlavně říkal. 2 B. Dva C. Vytvořit. Tak, opět, co uděláme, nahážem to pod bioplinku. A jenom vím, že budu vybírat první silo nebo druhé silo, jo? To je prostě jednoduchý. Počkej, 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 kamaráde, tady to musíme trošičku porovnat. Tak, dobré, hele, to si myslím, že by mělo být. Jakoby cajkovní. A teď už jenom vymyslet, jak to lisovat. A to si otestuju. Já popravdě si to už moc nepamatuju. A jelikož já budu jezdit a hrnout dozadu a mám pocit, že by to mělo být. Lubomír, když tak opraví. Víte, traktor v silážní jámě. Dany, nakladáč, ne. Mod, nahrnování a dusání.
Tak. A teďka. Já nechci, aby mi tady ty stroje jakoby zavazely. Já ho tady fakt nemám kde nechat postavený, ho vždycky to dělal, že ten stroj stál někde mimo silážní jámu, nebo stál za silážní jámou. A čekal, jak projede s vlečkou, nahrnul, podusal a odjel. Já to budu táhnout, až Henka potom přistřešek, nejspíš. Tam vím, že mě bude zavazet. Je to dlouhá trasa, ale jinak to nepůjde. Takže dáme. Zapnout ukládání trasy a jedeme. Vím, že tenhle pojede zhruba sem. Tady potom přistřešek. Tak. Pauza. Tady bude čekat. Má tam parkování. Zapneme couvání. Začne couvat vlastně ve stejném stylu. A končí, mám pocit, před cílem. Stop. Uložit hrnutí jama 1. Já vím, je to blbě, ale takhle. Teďka by tady mělo být někde určitě práce. Ne. Nastavení dusání. Délka traktorů v okruhu. Detekovat traktory v okruhu. Hele, dáme 100 metrů. Protože víte, že on když bude vyjet tamhle, řekněme cca 50 metrů, aby stihl vyjet dalších 50 metrů. Jo. Tady vidíte, že to mám takhle jednosměrně udělaný nájezd z bioplinky. A tohle si myslím, že by mělo fungovat. Tak, pracovní šířka, kalkulátor 4,7, když to rozložíme. 4,7, maximální rychlost dusání 10 km v hodině. A já bych to zkusil dát aktivovat stroj na prvním bodě. Teď otázka zní, jak bude jezdit? Budeme se chvilku dívat. Protože jestli se nezadává pracovní šířka jakoby celé jámy. Než on to dojede, tak se schválně podíváme na tuhle rovnáčku a použil jsem tuhle 4. Takže on to má 4,7, což je podle mě standardní šířka na nějakou jámu. Ten jednoduchou jámu ze hry, řekněme silážní jáma. Tahle. Jo, tohle bude nějaká možná, nebo tahle bude 4,7. Jo, není to napsaný nikde, což je škoda. Ale on teďka by měl vyjet, znova najet. No. Hele, necháme ho chvilku jezdit. Podíváme se, co tenhle titerlik. Tenhle titerlik zastavit. Xko. Vypnout, Qčko, ten už to má teda dosečený. Může na družstvo. Ať byť ještě neplýtvá palivem, byť nemáme právě ještě palivo žádné. A do pytle. Go. A ještě by tady měl někde jezdit ten titerlik. A ten ještě má co dělat. Jo, ten teďka vyjel z té 4,7. Ale, naděje vynikajícně. No já si myslím, že to funguje úplně báječně. Až bych řekl, že jde moc natěsno. A dojíždí až na konec jámy. Možná
Možná by mu stačila 4,6. Na rovinu. Jo, a teďka by měli nejspíš druhou stranu. Možná mu nastavíme 4,6. Poraďte mi. Říkám, já už jsem to toho dlouho nedělal. Ty siláže. A než si člověk vzpomene, kde a jak to nastavení. Tak, teďka by měl přejet až na druhou půlku, báječné. Hele, já si myslím, že ti můžu dát zastavit stroj. Můžeme vjet a vyzkoušíme si ještě jednu věc. Jak sem dojede stroj. Kvečko je i na obchod. Já totiž mám dilema. Sběrák, já to musím dělat sběrákem. A když budu používat pak vlečku nějakou, tak budu muset ty kládku dozadu, což je problém. Jo, a ten sběrák, hele, tenhle má 56 tisíc, tenhle má 7. Já to budu odvážet 2 až 5 let. Já ho pro... No, jako... Já bych to mohl zkusit... Víš co, stop. Zkusíme to normálně s vlečkou. Jestli máte nějaký starý sběrák na seno, který má aspoň kapacitu 15 tisíc, ideálně. 20. Řekněme. Šup sem s ním a příště ho hned využijem. Mně těch 7 tisíc je strašně málo tady na tu mapu. 7 tisíc na československé, OK, tam ta louka byla třetinová a to jsme měli jednu louku, ne, tady tři louky. Vyzkoušíme jednu věc. A zkusíme třeba jedna siláž. 2B, dáme mu 2C. Jo, ať víme, jak on to vlastně zvládne. Tady to zvládl bravurně po skále. Ta betonka, no, do tady kladl ty panely takhle skřiva. Byť já vím, je to krátké, ale tady tím to dneska ukončíme. Máme nastavenou bioplinku. Doufám, že to bude fungovat. Pak to samý nastavím na druhou. Mohl bych ještě plnit dvě na jednou, proto jim dám jinou couvací trasu. A co si nejsou vědom, jestli mu jde nastavit, aby on vyjel z někama, dojel, napojil se na trať lisování a začal sám lisovat, když to tak bude. Hele, tady to vypadá skvěle. Tenhle tam je odstrčen. A tady už detekuje, podle mě, tady už by vykládal, jo. Já si myslím, že tohle je ideální vzdálenost. Jo, a jeď rovnou do družstva zpátky. Hele, za mě paráda. Jo, tady je sice nějaká výlevka, asi na digestát, to, což podle mě ale nefunguje, takže jsem to nechal takhle. Ať tady ten taneční prostor máme co největší. Odjede a je to. Já si dělám vše, takže já se s váma dneska loučím, protože jsou mrtvej. Díky za sledování, snad se líbilo. Napište, ohodnoťte a příště zase u předsedy v pohraničí. Čau.